Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska teda už zkouším zase točit s Tomem a jestli budete mít nějaký keci, tak vám je smažu. A je to teda rozbalování Brednus boxu za červenec? No asi jo, když je červenec, rozbalá minule. Takže červenec. Krabice velká. Kolik váží? Myslím, že to bylo nějaký 3,1 kilo. Tak jo. Ale bramburky, jec. Tak ty jsem si přála. Jo, takže červenec. Tady jsou výrobky. Zase. Tu máš. Děkuju. Tak. Tak. Tak teda. Ale jsou tady Chio Big Pep. Je to z příchutí nějaký slaniny. Takovýhle tady ty jakože trojhránky, cože? Jaký trojhránkový? Takový ty, prostě takový ty klasický s těma proužkama slaninový. Jo. Tady píšou, legendární snack z příchutí uzené slaniny je opět v dostání. Vychutnejte si tuto chutnutí a bohatou si slaninovou chuť. No, ani přetíst to neumím. Pochutnáme si, fakt dobrý. No. Vytáhla kávenky, kapučino a skořice. Jsou to obyčejný, taková tyčinka obyčejná, jsou takový ty dva obdelníky dlouhý. Obyčejný kávenky a jo, značka ještě je Sedita. Prostě je poplatek, takový normální. Tak. Jupi! Já ráda majonézu, tak to budu dávat do salátu, ne na bagety, tady píšou na bagety, že je. Ne, to dělá hrozný bordel. Tak jsem tady trošku udělala se bordel, tak budu se příště vysávat. Já to fakt nenávidím, prostě to tam pak vyhrabu. Já, no, tam budou dobrý věci. Takže majonéza na bagety prej. Dám si ji do salátu. Jo, nová majonéza se skvělou volbou pro přípravu jednoduché a chutné svačinky. To se hodí. Ano, to mi došlo. Ne, tak zase je to oplatkové máslo Lotus, co už bylo v jednom Brandon boxu, tentokrát je to... Já ještě nesnědla úplně, tady tohle bylo minulé, tak to je jiný, jo? Jiný. Je to nějaký jiný, lepší, ale zase sušenkový Lotus. Lepší? Křupavá varianta oblíbené karamelové pomazánky, nyní z kousky sušenek. Takže zase burák. Tady zase už mám jenom fakt trošičku. Takže zase to máslo, bude to velice dobrý zase. Já myslela, že to je takový to pitíčko. Ono je to křupavý ovoce nějaký. Spojení exotických chutí do harmonických křupavého celku. Vás přinese do tropu kdykoliv a kdekoliv. Stačí sáhnout do kapsy pro tento správný pitlík. Mrazem sušené ovoce. Ochutnáme to. Já se to trošku jako bojím, já nemám ráda sušený ovoce. Co ty? No tak já jsem si tady... Počkej, ochutnáváme. Nepředbíhej. A mě tam zajímá jedna taková věcička. To smrdí. Ježiš, jo, je to takový kandovaný ovoce podle mě. Je to ne, takový kandovaný ovoce, neudělám. Fuj, co jsem to právě snědla. No, tak si něco vylosuj. Tak si taky něco vylosuj. Nemám ráda sušený ovoce. To sní mamka. Je to chutné. No, jabko. Je to dobré. Jabko jediný mám ráda. Ale netuším, co je jako, co tohle. Mango a tady to nevím, to je... Nemám Fizalik. Nevím, netuším. Co je tohle? Ochutné, uvidíš. A to je fakt odporný. Tak můžu pokračovat dále. Takže jsme se museli napít, protože to má... Pochutnej to, toto. Co to je? To chutná zvratky. To chutná dobře. Je to trošku kyselejší, jak vidíte. To je ale fakt hrozný. Ale je to dobré, ale je to kyselejší.
Mě se stále trošku napalil. Ne, je to kyseš, takže já si tady vybírám to, co jsem si tady na to dlouho koukal a chtěl jsem předbíhat. Je to alkoholická lahev. Alkoholická lahev? No, alkoholický nápoj, ne lahev. Nordic Ice. Je to nějaký, nevím, co to přesně je, ještě jsem to nikdy neviděl, takže si to přečtu. Je to alkoholický nápoj plný chutí čerstvě utržených zeleného jablka a svěží vůní. Společně s variantou cherry reaguje na stále sílící oblíbu ochutnejte nápoj s nižším obsahem alkoholu. Takže tam méně alkoholu, Nordic Ice, voilà, takže alkohol 14,5. Tak, to nemá zase moc. To je takový podle mě. Tak víno, ne? No, nebo je to podle mě něco jak jelcin, nebo... Já si taky myslím, to bude asi dobrý. No, takže, když tak ochutnáme. Já si potřebuji něčím spravit chuť, teď mám plné hnus v puse. Co je tohle? Bezva, sušenky, tady ty biskyt, zase ty dobrý, ty Lotus. A já si to dám, protože mám... Pak nechutí mi v puse něco. Ne, já to tohle nechci, já chci ty brambůrky. A co pak tam máme dál, takže další sušenky, Krit, originál, jsou to takový kolečka dobrý. Proč mám furt toho oblečej ten čtvereček? Doufám, že to nebude to být. Nebude, jsou to vlastně takovýhle sušenky. Mají nějakou příchuť, vypadá jak sejrový, ne? Originál. Originál nevím, jakou mají příchuť, takže si to přečtu. Já jsem dělala takový... Křehké slané krekery, tak ne sušenky, ale krekery. Jo, tyhle jsem vždycky jedla, ty jsou hrozně dobrý. Z originální recepturu se převlékly do nového obalu, takže to byly nějaký sušenky, které už jsme asi jedli. A jo, já je mám hrozně ráda, ty jsou fakt dobrý. Dáme tady, amňami, krtečková přesnídávka, mám s příchutí. Příchutí. Asi banánu. Jo, z banán. Já jsem nikdy nejedla banánovou. No, máš tam banán, jahody a obrovské. Mám banán. Vidíš, krteček drží banán. A, je to i tady na obrázku, co je co, takže si můžete podívat. Ale je to určitě banán, tady má. To už to možná neuvidíte, ale nevadí. Super, mám večeři. A poslední, co je... To ještě není poslední, jo, je. Poslední, co je v random boxu, je... Tady ten chleba, Benam Fit, to je asi ten tmavý chleba, je to chleb celozrnný, žitný, je to dobrota, Fit, Del, uvidíme, už tak tady vrchní ochutnávačka ochutná. Já si to dám pak asi na ver, když je to nějaký těžký, tyjo, co v tom je, jsou tam pět plátků. Ale je to hrozně takový těžký, těžší než normální chleba. Vypadá tak nacucaný něčím. To víš, je tam 250 gramů. Tady. Takže to moc asi těžký nebude. Ne, gram, to, gram. No tak jako jediný, co mě zklamalo, tak bylo určitě to hnusný ovoce, který jsem chtěl trošku jako blinkat. Já prostě fakt nemám ráda sušený ovoce, jako jediný, co s ní tak křížely jako jabka normální. Ale tady je fakt jako, to mango bylo asi to hnusný. Přitom jako mango mám ráda, ale sušený. Mě tady nezaujalo, nebo nesklamalo nic. Zaujalo mě, že přišla aj alkoholický nápoj, dlouho tady nic nebylo. Bylo asi... Kdy naposledy, to nevím, to bylo na začátku, když jsme začali točit. Jo, to bylo jenom takový ty plechovky. Teď to byl malý Božkov, teďka přišla velká láhev, takže jsem za to rád. A tady v Lutce přišlo i to lotusový mas. Já ráda majonezu do salátu. Takže to se určitě doma nestratí, my majonezu dáváme do všeho. Tam si ještě, to je dobré. Máme ty brambůrky a... Hlavně ne, ovoce, už ne. Tak jo, tohle bylo rozbalování teda červencovýho Brennus boxu. Já doufám, že se vám video líbilo a jestli ne, tak mě to nezajímá. Doufám, že budete tentokrát spokojení, snažil jsem se být, aby vypadalo, že mám radost, že mě to baví a... Jeho to baví. A že mám nějaký ten, jak jste říkali, že nemám charakter, tak doufám, že jsem teď to už našel. Někde na chodníku. V Praze.
Praze jsem ho asi někde našel, asi jsem ho ztratil v Brně. Tak jo, mějte se krásně, zase s vámi těším u dalšího videa a čau! Nazdar!